Přínos profesora Evžena Neústupného světové vědě je jedním slovem obrovský. I think Professor Neustupný is an excellent candidate for the Neuron Award because he's been a great innovator in the field of fresh thinking. He was one of the pioneers of the new archaeology of the late 1960s, which was mainly, or is thought of as mainly, that is Anglo-American, but there he was in Czechoslovakia as a pioneer of the new archaeology. Už v 60. letech byl pravidelně zván do nejprestižnějších archeologických časopisů o to, aby se vyjádřil ke specifickým problémům světové, evropské nebo české prehistorie. A to vlastně tento trend přetrval do dnes. Professor Neustupný has been a great innovator of new methods. He was one of the first really to embrace the application of computers to archaeology. He was a great innovator also in the early days of radiocarbon dating. He's been a great champion of archaeological models, and all these are aspects of the freshness of his thinking. Jeho koncept totiž vychází z toho, že kultury v krátké době jen tak samovolně nevznikají a nezanikají, ale naopak mají spíš takzvaný pulzující charakter. To znamená, že jedna a ta samá populace je schopná vytvořit několik kultur. Tomu se říká civilizační vzestupy a pády. I think something special about his being Czech is the sophistication of his work. I see Bohemia, Prague, as being at the center of Europe, of course, of Eastern Europe in modern terms, and I think the sophistication of his work is an emblem of that. Profesor Neustupný je desítky let velmi obávaným býcem archeologických nesmyslů, protože jeho intelekt, i když to nemusí být jeho směr výzkumu, je vždycky velmi překvapivý. I think first of his modesty, because he's personally a very modest man, but then I think of the originality of his work on radiocarbon dating, which first brought him to my attention around 1970. Jeho příspěvek je dlouhodobý, přesahuje hranice Česka, Evropy a zásadním způsobem ovlivnil myšlení a způsob práce několika generací, nejen českých, ale i zahraničních badatelů na poli prehistorické archeologie.